Dobrý den, jmenuji se Petr Šoupal, jsem realitní makléř kanceláře Remax Alpha a zdravím vás z prosluněných Roztoklad. V této malebné obci, ze které se za půl hodiny dostanete vlakem přímo do centra Prahy, najdete nejen tato nová hřiště, ale i prostorný rodinný dům s krásnou zahradou. Ten může sloužit jako útočiště i pro početnou rodinu, nebo jako skvělá investice s několika bytovými jednotkami. Pojďme si teď vše společně prohlédnout. Hledáte-li nový, prostorný domov pro svou rodinu nebo zajímavou investici s pravidelným výnosem a pokud je pro vás klíčová dostupnost jak občanské infrastruktury, tak hlavního města, a to nejlépe po železnici, pak je pro vás tento dům jako stvořený. Zavolejte, rádi vám vše ukážeme naživo. Těšíme se na vás.